Já tady mám dneska hosta, Lucku Cízlarovou. Ahoj, Lucko. Ahoj, Jitko, zdravím vás. A Lucka přišla na slovíčko k nám do Business Animals si popovídat o finančních poradcích a o trendech a vizích v této oblasti. Lucko, jak ty vidíš finanční poradce? Tak mezi finančními poradci je několik rozdílů nebo kategorií podle principu, jakým způsobem oni pracují. Troufám si říct, nebo troufám si je zařadit do tří kategorií. Ta první kategorie jsou takzvaní podejci. Podejci z toho úhlu pohledu, tihle pracují například na pobočkách určitých institucí a klient tam za nimi přijde už s tím, že chce například pojistit auto nebo chce běžný účet a oni ve své podstatě připraví ty formuláře. Maximálně se doptají na nějaké detaily. Myslím, že takový prospektáři. Ano, dá se říct. Víceméně. Druhá úroveň nebo druhá kategorie je prodejci. Ti často zastupují většinou jednu společnost, například nějakou pojišťovnu, a ve své podstatě tomu klientu prodávají nějaký produkt, ať už je to pojištění, ať už je to třeba podílový fond. Třetí level jsou poradci. A ti poradci od prodejců se liší v tom, že ptají se toho klienta. To znamená, neprodávají nějaký produkt, ale ve své podstatě mu nabízejí řešení na tu životní situaci podle jeho možností, podle cílů, vizí a toho, co on vlastně v tom životě chce. Jaká ta skupina tady těch tří je nejpočetnější? Tak, to je záludná otázka. Jako nejvíce je samozřejmě těch podejců a prodejců, tyhle dvě skupiny. Těch poradců, kteří opravdu na férovku by tomu klientovi řekli: pane kliente, já chápu, že přišel jste s tím, že chcete hypotéku, ale ve vašem případě to nedoporučuji, protože ta vaše situace vypadá takhle, takhle, takhle a musel byste s tímto produktem, s tímto nástrojem nést značná rizika do budoucna, je prostě méně. Většina jsou prodejci, kteří prodají tu hypotéku, aby měli provizi. Kdo a co bude muset dělat ten poradce, aby přežil v dnešní době? Jakoby, který z těch tří přežije? Aby člověk tu práci dělal dlouhodobě dobře a měl dobrou klientelu, tak je tam předpoklad být ten poradce, pracovat s tím člověkem na úrovni jeho vize, cíle, strategie a být takzvaný spíše coach. To znamená tomu klientovi klidně změnit paradigma, pokud on si myslí něco, tak nebát se s ním prostě pracovat s ním dlouhodobě. Aby to někam směřovalo, aby ten výsledek byl dlouhodobý. Samozřejmě nějaké místo tam budou mít i ti podejci, protože to je spíše administrativní činnost a vyplňování nějakých těch dokumentů a taková ta dělničina, by se dalo říct, ta je tam taky potřeba. Pokud nedojde do té úrovně té automatizace, protože ti podejci se můžou nahradit různými systémy automatizovanými, takže ve své podstatě můžou zaniknout. Jasně, oni prostě tou dobou stejně jakoby odpadnou. Ano. Takže ideálně, kdyby to sami teďka proaktivně začali se přetvářet z těch třeba prodejců opravdu v ty obchodníky. Ano, ano, je to ideální stav, ale je to o práci na sobě. To jsem se právě chtěla zeptat, co proto, když to o sobě vím, že jsem ty první dva typy a chtěl bych se stát tím třetím, tak co jsou takový základní kroky, co proto můžu udělat sám od sebe? Tak začít sám se sebou, více přemýšlet nad tou prací. Hodně lidí dělá nějakou, to řeknu, dělní činu, vyplňuje něco nebo prodává, ale nepřemýšlí nad tím biznesem, nad tou prací z té ptačí perspektivy. To znamená, jestli ta práce bude i za 5-10 let, kam to směřuje, proč to tak dělám, proč to tak nedělám. To je jedna věc. A druhá věc je pracovat na tom vyjadřování s tím klientem, to znamená ve své podstatě jít cestou toho kouče. Umět s tím člověkem pracovat, to znamená zvyšovat svoji empatii, emoční inteligenci a tak dále. Je toho dost. Takže dennodenní drill na sobě. Určitě.
a více se ptát toho člověka, co opravdu chce, kam směřuje a nebát se. Tam je spíš o tom mít to sebevědomí, to znamená vědomí sebe sama, kam směřuju a nebát se tomu člověku ukázat, jak to mám v plánu, tu strategii třeba s jeho majetkem, nebát se mu ukázat i to nestandardní, neprůměrné řešení, mít na to ty koule. Teď si představ, že teda máme obchodníka, který se chce stát tím poradcem, ale třeba firma mu to neumožňuje, že chce vyloženě, aby prodával ten jeden samý produkt a nedává mu možnost jako toho rozptylu. Tak co bys poradila těmto prodejcům, podejcům? Tak co jim brání v tom vzdělávat se jinde? Nebo vzdělávat se, číst knížky, vzdělávat se na internetu. A mě třeba hodně naučili i někteří klienti, kteří jsou hodně inteligentní, bonitní a mají velký rozhled a rozsah. A když chci držet tempo s těmito lidmi, tak je to na mě každý den si vyhranit 30 minut, hodinu a vzdělávat se a studovat. Takže v tom jim nic přeci nebrání. A další věc je, můžou navštěvovat, můžou se učit od lidí, kteří už tou cestou prošli. To taky doporučuji, učit se od těch úspěšných a navštěvovat různá vzdělávací akce. Jasně. A já teďka vnímám trend u obchodníků, právě u finančních, že mají více věcí v portfoliu, jo, od různých firm. A jak ty se na to díváš, ty na tenhle trend? Není to moc jako rozmělňování té pozornosti a jak vůbec se na to díváš ty a firmy třeba ostatní? Co vím, tak nejsou úplně třeba happy. Právě. Nejsou happy. Moc věcí v portfoliu jsem taky měla. Je to náročné na duplikaci, když člověk vede obchodní tým, tak naučit to své lidi je velmi náročné. Ty týmy potom nerostou tak rychle, jak by je třeba růst mohly, nebo nepracují v těch některých produktech tak dobře, jak by pracovat mohly. Nicméně ve své podstatě nejde o produktech, ale jde o tu strategii. Ti lidé by si měli, neměli by se hledit na ty produkty jenom na úrovni parametrů a srovnání, ale na úrovni nadčasovosti a strategie. To znamená, tomu klientovi by stejně měli podávat nějakou tu strategii a komunikovat s ním to proč a to co a jak, to znamená ty produkty, už brát jenom jako nástroj. K tomu se dostáváme vlastně k tomu jádru, k tomu vrcholu našemu. A to jsou ty vize. Jo, teď jsme probrali ten styl toho prodeje. A co třeba nějaká automatizace, robotizace a tyhle věci? Tak to určitě říká se, že průmyslová revoluce 4.0, že? Co to je? No to je ta automatizace, robotizace, nahradí ty dělnické profese. To, co ten robot prostě zvládne, ten člověk ve své podstatě vykonává jako robot, tak to za něho ten robot zvládne. To je logické. A ty trendy se značně mění strašně rychle v poslední době. A když se podíváme třeba na tu finanční sféru, na ten finanční trh v 90. letech, byl tady nějaký boom na pojištění. Ten člověk, který v té době, jich těch lidí nebylo moc, co v tom trhu působilo, ten, kdo tam byl, dalo by se říct, dobře se zabezpečil. Do roku 2003 byl trend na stavebních spořeních. Ti lidé, kteří začali před trendem, tak v tom trendu sklidili velmi mnoho. Já znám člověka, který ve stavební jedné spořitelně za nějaké 2-3 roky získal 1200 klientů, protože už si to předšlapal před tou trendovou fází a v té trendové fázi vlastně sklidil nejvíce, protože měl tu reklamu a ti lidé... To jenom nabušil, nabombil. Ve své podstatě ano. A do dnešní doby vlastně péčí od tyto lidi žije. Samozřejmě pokud tady chci být dalších 10 let, tak se musí dívat trendově. A asi v dnešní době, kdo by si otevřel pobočku jenom za stavebním spořením. Prostě už to v trendu dávno není. A v současné době vidíme trend v hypotékách. Poslední 2-3 roky to díky vlastně snižování úrokových sazeb, které udělali umělé centrální banky, vznikl tento trh. A zase naivně si myslet, že za 5-10 let budu v tomhle podnikat nebo budu v tohle bude moje obživa, je prostě naivní představa. Takže sledovat ty trendy,
dívat se do budoucna, co bude dalším trendem, co za 5 let budou ti klienti ve větší míře potřebovat nebo používat, a ideálně už si předpřipravit tu půdu a začít. Vidíš ještě dál? Jenom si tak nějak necháš nás nahlídnout, klidně nějaký bujný představy. Bujné představy. Lidé obecně začínají cítit, že v té ekonomice se něco děje. Na té ekonomicko-politické sféře. Centrální banky nějakým způsobem fungují, ve své podstatě zkoušejí některé nové věci, které nikdy předtím nevyzkoušeli, od kvantitativního uvolňování, což je jako tisk peněz, umělé snižování úrokových sazeb a tak dále. A osobně si myslím, že lidé budou toužit potom mít něco svého, hmatatelného, takže spíše ten trend půjde do těch fyzických věcných hodnot. Od těch papírových. Což je třeba... Může to být mince? Můžou to být drahé kovy, můžou to být pozemky, můžou to být obrazy, umění. To bude ta jedna skupina. A ta druhá skupina, kde jako taky samozřejmě může být část majetku, jsou ty virtuální měny. Což je sice spíše spekulace, ale je to také necentralizovaný systém, mimo vlastně ten finanční systém. Jasně. Ale... Všímám si, že hodně mladých právě jde tady do těch virtuálních měn, že je to láká nějakým stylem. Láká to. Mladí kluci 20 až 30 let, tak většinou tíhnou k tomuto. Vidí rychlé výdělky za krátkou časovou dobu, což je výborné. Na druhou stranu je potřeba si uvědomit, že tohle nabourává bankovní systém, který vlastně zákonce i značně změnil od roku 2016 pro Evropskou unii, a může být ve své podstatě i tento systém zakázán. Takže se nedávat tomu ten plný fokus a jenom to je ta moje modla, ale být rozumný, dívat se nadčasově a jakoby eliminovat ty rizika z těch určitých nástrojů. Jasně, takže takový nějaký doporučení je mít jeden nosný jakože produkt, který je prověřený, není tak rizikový, a k tomu třeba jako doplněk mít nějaké spekulace. Spíš bych doporučila všem sednout si, sepsat si nějakou svoji strategii, svoji třeba investiční nebo majetkovou strategii, aplikovat to sám na sebe a potom tu strategii předávat prostě svým klientům. Takže sám sobě se stát klientem, určitě v první řadě. Určitě ošahat si to takzvaně. Kolik myslíš, že těch lidí to takhle dělá? Že je fakt samo sobě klientem nejdřív a má to vyzkoušený. Kolik to je tak procent? Méně než polovina. A proč tomu tak je? Tak jinak hodně lidí více zkouší, více odbíhají od jednoho k druhému, nemají tu trpělivost něco vybudovat, někde se trvat i přes ty krizové momenty. Tím pádem třeba na to nemají i peníze. A když takhle odbíhají, tak bych je produktů měli strašně moc. A ne každý zrovna technicky, třeba ty virtuální měny znamenají i trošku se kamarádit s tou technikou, s těma technologiemi. A jako osmí si myslím, že většina lidí na tu práci nepřemýšlí. Že to neberou jako práci, jako dlouhou dobou, jako nějakou strategii, ale spíše prodej jednotlivých produktů. Jasně. A čím myslíš, že to je problém, že to tak mají? Jich samých, nebo manažerů, nebo toho systému celkově tady? A ten systém nám tady umožnil v 90. letech udělat docela velkou paseku, že tady běhali mladí kluci v kvádrech z maturity a ve své podstatě dávali jenom určité produkty, k tomu se moc jako nebudeme to soudit, ale vznikla tady tahle možnost a ti lidé zase, je to nějaký nástroj a ten nástroj můžeme využít pozitivně, nebo můžeme využít negativně. A my jsme lidi nedokonalí, takže záleží, jaké máme hodnoty, jaké máme záměry, a podle toho samozřejmě to potom vypadá. Jasně. A na závěr, Lucko, jak bys si přála, aby to vypadalo, ten trh tady? Tak já bych si přála, aby se samozřejmě vyčistil, to si přeje. Aby se posadí každý a ať tady zůstanou lidé, kteří přemýšlí nad tou prací, co dělají, proč to dělají, kde to chtějí posunout za 5-10 let a jakým způsobem pracují s ostatními.